Pražané, kteří jezdí autem, se nesmí ve svém vlastním městě cítit jako nechtění cizinci. Každý Pražan má přece právo volby. Má právo použít auto a jet někam na návštěvu, na nákupy, do zaměstnání, odvést děti do školy, na kroužky. A to nejenom v rámci své městské části, ale i do jiných částí Prahy. Praha a jeho občané je takový živoucí organismus. Není to živoucí organismus 57 městských částí. Žijeme přece v Praze, ne v městské části. Zavedeme proto jednu parkovací zónu pro všechny Pražany. Výjima úplného jádra historického centra města. Tyto volby nebudou pouze o vedení Prahy. Tyto volby jsou i referendem o pětikoaliční vládě. Řekněte jí ne. Řekněte ne nekompetentní vládě, která kašle na lidi. My vám v této energetické krizi pomůžeme a třeba v Praze udělám maximum pro to, aby jsme snížili vaše náklady. Energetický sociální tarif ve spolupráci s Pražskou plynárenskou, dočasně MHD zdarma, anebo jedna parkovací zóna. A já udělám úplně všechno pro to, aby za mě bylo líp. Sdílejte prosím toto video.